Takže ahoj, tady je vaše Kašička. Dneska jsem vám chtěla ukázat, co mi tedy, když jsem měla narozeniny, jak mi táta koupil pár věcí. Takže vám to teď vlastně budu ukázat. Takže nejdřív já vám to ukážu dopodrobna vysvětně, abyste mi záviděli. Řízek, jo, je tady jenom Kašička. Abyste mi záviděli, vy kurvěny, protože budeš to držet teď chviličku, já jsem se na ty sluchátka, abyste mi záviděli, že mám to prdele. No takže jsem dostala vlastně takovýhle sluchátka, prostě parádní. Mně si jsem četla správně, jak jsou odolní proti vodě, potu a různý sračky, no, prostě jsou radši pro to běhání. No, pak tady mají takhle plus, minus, že si můžeš nastavovat a pak tady vypnout, zapnout Bluetooth a tak no, prostě bezdrátový sračky. Tak se dostávám botušky, abych jsme začali od tady toho. A takhle, no, podpatky, no, prostě kunda, no, prostě jsem za ně ráda, svítí se a no, tak. Takže pak jsem dostala tady takovou koženku, no. A já jsem úplně za ní šťastná, úplně zepítku. To je taky nakřivo. No, úplně nakřivá, jakože. To křivák vlastně. Ale to je dneska hrozně módně, jako to by si posral strachy z tohohle. No, prostě takhle, úplně prostě božské, no. Takže to bylo asi všechno. No a, aha. A nechceš říct něco, jak jsi slavila svoje narozeniny? Počkat, co narozeniny budeš mít? Já ještě budu mít, 28. května, jestli vy svině nedáte ani subscribe, like, co všechno. Můžete jí popřát. Jej. To no, doufám, svině. Nevím, jestli bude točit jakoby video o sobě. Snad, někdy. Možná teď bych ho mohl natočit. To všechno. Jestli chceš, můžeš to natočit teď. Jakože tady to stopnu. Ty my tady budeme mít samým jednominutový video. No. To nevadí. Aspoň budeme mít dost videí. No, to je jedno. To bylo ale její video, takže ona se musí. Jo. Takže a to je asi všechno. Dejte like. Like, tady to, koment, subs, vole, prostě jo. A za tohle video, jestli chcete další video, já chci 10 lajků. 10 lajků, to je málo. 10 my nemáme ještě ani jeden. A já chci 10 lajků. Stejnak to natočíme a to je jedno. To je asi tak jo. Tak ahoj. Čus.